Děkuji, pan poslanec nechce položit doplňující otázku, proto prosím dalšího v pořadí a to je pan poslanec Ondráček, aby přednesl svou interpelaci na pana premiéra. Prosím, máte slovo. Děkuji, paní předsedající. Tak jako kolega zmínil svůj název, tak můj název je také zajímavý, odmítání mozků. Pokud si vzpomínám, pane premiére, nedávno jste se sešel se zástupci zdravotnických odborů, ale nejsou to pouze odbory zdravotnické, jsou to odbory Svazu průmyslu a obchodu a i významní podnikatelé, kteří říkají, že prostě nemáme pracovní sílu, že nám pracovní síla chybí, že nám chybí technici, inženýři, lékaři. Vy přislibujete, že tuto věc budete řešit a že si umíte představit, že takové lidi bychom mohli získat v zahraničí a i tuto věc, že byste podporoval. Myslím, že příští týden jste měl být u nás v Královéhradeckém kraji, myslím, že dokonce v Jičíně, kde byste na toto téma vedl s námi diskuzi. Já mám úplně opačnou zkušenost, kdy jsem schopen sehnat, řekněme, lékaře, techniky a náš odbor azylové a migrační politiky z ministerstva vnitra dělá všechno proto, doslova všechno proto, aby sem ani jeden z těchto kvalifikovaných lidí nepřišel. Takže my zavíráme dveře lékařům, kteří by byli schopni okamžitě se postavit za operační sál, okamžitě pracovat a mohli by nahradit ty lékaře, kteří nám tak akutně chybí a kvůli kterým zavíráme některá oddělení, ale bohužel nic takového se neděje, protože OAMP dělá všechno pro to, aby tyto lidé konkrétně z Ukrajiny přijít nemohli. Takže já bych požádal přejít spíš od slov k činům a zeptám se v tom krátkém zbytku času, co konkrétně můžete udělat pro to, abychom vzdělané lidi, kteří u nás chtějí žít a pracovat, neodmítali, ale naopak, abychom vytvořili takové podmínky, aby se u nás mohli začlenit do společnosti a pracovat. Děkuji. Děkuji, poprosím pana premiéra o odpověď. Vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, já myslím, že řešíme v České republice problém, který je samozřejmě příjemnější, než kdybychom tady měli vysokou nezaměstnanost. My dnes řešíme problém obrácený. My máme nízkou nezaměstnanost, ta se pohybuje někde nad 6% v České republice, no a chybí nám asi 117 tisíc lidí na volné pracovní pozice, které jsou oficiálně avizovány, že je možné je v ekonomice obsadit. To znamená, jsme dneska v situaci, kdy především privátní sektor, z části také veřejný sektor vytváří mnohem větší nabídky zaměstnání, než v tuto chvíli nám umožňuje obsadit náš trh práce. To je jedna věc. Druhá věc, máme tady ale současně ještě pořád v evidenci úřadu práce přes 400 tisíc lidí. A my bychom primárně přece se měli postarat o to, aby ta pracovní místa byla příležitostí pro naše občany. To by mělo být politikou vlády a proto my se zaměřujeme na to, abychom hledali možnosti, jak zaktivizovat lidi, které máme v evidencích na úřadech práce. To znamená, na jedné straně tady máme 400 tisíc nebo víc než 400 tisíc lidí v evidenci, na druhé straně tady máme 117 tisíc volných pracovních míst v ekonomice a máme tady regiony, kde nezaměstnanost se dneska pohybuje kolem 2 nebo 3%. To je třeba příklad Rychnovska v Hradeckém kraji, kde buduje novou investici společnost Škoda Auto a kde velmi obtížně schání samozřejmě v tom regionu nové pracovníky. Jakým způsobem podpořit, pomoci? Od dubna začínají úřady práce realizovat nový program. Je to příspěvek na dojíždění do práce, to znamená, člověk, který je v evidenci na úřadu práce déle než 12 měsíců, má nárok na to, aby mu po určitou dobu úřad práce přispíval na dojíždění do zaměstnání. Snažíme se tímhle pilotním projektem podpořit mobilitu pracovních sil u lidí, kteří nám dlouhodobě zůstávají v evidenci na úřadech práce. To je mobilizační projekt. Samozřejmě, že hledáme i možnosti z hlediska tedy získávání pracovníků jinde, nicméně tady je velmi důležité, aby ten příliv lidí ze zahraničí nevedl k tomu,
že se tady bude rozvíjet mzdový dumping, protože nemůžeme přece vytvářet neférovou konkurenci pro naše zaměstnance tím, že sem budou například prostřednictvím agentur přicházet agenturní zaměstnanci. To už jsme tady zažili v minulosti a vždycky to úplně dobře nefungovalo. Takže ano, měli bychom se zaměřit na získávání pracovníků ze zahraničí, ale v těch profesích, které evidentně a objektivně nejsme schopni obsadit z pohledu našich lidí, zaměstnanců v České republice. Vláda připravila pilotní projekt, který je realizovaný od listopadu loňského roku. Připravili jsme zvláštní postup pro vysoce kvalifikované zaměstnance z Ukrajiny. Sem třeba spadají i lékaři, ale další vysoce kvalifikovaní zaměstnanci. A tady jde o to, že na základě konkrétních požadavků zaměstnavatelů je možné zrychleným způsobem vyřídit tyto konkrétní žádosti. Chystáme se, vyčlenili jsme zhruba 500 míst pro takovéto speciální vysoce kvalifikované žadatele z Ukrajiny na základě požadavku zaměstnavatelů a jakmile ten projekt bude ukončen, ta místa budou naplněna, tak ho chceme vyhodnotit a budeme přemýšlet, jakým způsobem budeme pokračovat dál. Jednáme také o otázce umožnění tedy rychlejšího přístupu zaměstnanců z Ukrajiny i na méně kvalifikované profese, ale tady jsem velmi opatrný a myslím si, že bychom se měli dohodnout na tom, na té struktuře profesí, u kterých takovýto zrychlený režim umožníme, tak, abychom skutečně nevytvářeli problémy na našem trhu práce a současně to bude znamenat posílení kapacit našeho zastupitelského úřadu na Ukrajině, tak, abychom byli schopni vyřizování těchto žádostí administrovat výrazně rychleji, než je tomu dnes. Takže určitě vláda připravuje tyto projekty, pilotně už jeden zkoušíme, vůbec se tomu nebráníme, víme, že je zde silná poptávka ze strany průmyslu po nových pracovních silách, ale současně chceme brát ohled na naše nezaměstnané a usilujeme o to, abychom co nejvíce z nich dostali zpátky na trh práce. Děkuji, pan poslanec chce položit doplňující otázku, prosím. Děkuji, pane premiére, já proto jsem to nazval odmítání mozku, protože mě jde o ty vysoce kvalifikované osoby, mezi které jste zařadil právě ty lékaře. Takže myslím, že se shodneme, že právě lékaře nebudeme hledat mezi těma 400 tisíci lidma, kteří jsou evidováni na úřadu práce. A i pokud by tam někdo takový byl a chtěl by být lékařem, tak asi by to byl poměrně dlouhý proces. Já myslím, že takový lékař, který je třeba ortoped se specializací na velké klouby a má za sebou desítky a stovky operací, třeba v Kyjevě nebo kdekoliv jinde v Charkově, tak může být pro naše zdravotnictví okamžitým přínosem a byl bych rád, kdyby jsme tím zrychleným procesem, o kterém jste hovořil, tyto osoby se mohly získat, protože pokud se rozhodli, že chtějí u nás žít a pracovat, tak proč to těmto mozkům, a proto jsem to nazýval odmítání mozku, neumožnit. Pokud budete mít zájem, ukážu vám desítky případů, kde OAMP dělá přesně pravý opak. Děkuji. Děkuji, pane premiére, budete reagovat? Nebudete, tak prosím k mikrofonu paní poslankyni Kovářovou.